Dámy a pánové, konstatuji, že úplně na konci a půl hodiny po plánované konci konference došla v Bratislavě řeč i na Českou republiku, takže vám velmi děkuji za slovo. A nebudu se to vykládat nějak zle a zhostím se tedy této úlohy. Pokud jde tedy o stav v České republice, tak ve stavu k těm dvěma základním tématům, kterým zde dnes byla řeč, tedy definiční znaky závislé práce a dohody, velmi stručně následující. Nám se podařilo novelizovat zákoník práce s účinností 1. lednu tohoto roku tím způsobem, že se nám celkem podařilo oddělit čtyři základní definiční znaky závislé práce od jakýchsi průvodních jevů závislé práce nebo atributů, podmínek, ze nichž závislá práce je vykonávána. Dnes o tom byla řeč, mluvili jste o pracovní době, o výrobních prostředcích zaměstnavatele, odpovědnosti a tak dále. Jestliže vám zůstala nebo zůstane v definici závislé práce ten znak, že je to práce vykonávána v pracovní době, tak si myslím, že to není správně. Těch znaků by mělo být co nejméně, mělo by být co nejobecněji formulované a mělo by být, možná by otevírali určitý prostor pro úvahu soudu. Nám se tedy podařilo, že je tam nadřízenost, podřízenost, výkon práce podle pokynu, osobní výkon práce jménem zaměstnavatele. Jsou tyto čtyři znaky dány všechny pohromadě, je to závislá práce a pak musí být splněny další ty podmínky, které s tím souvisí, čili musí to být za peníze, zpravidla v pracovní době, kterou rozhoduje zaměstnavatel nebo zaměstnanec, už se můžou dohodnout a tak dále. Ale třeba skutečně si umět oddělit ty znaky, podle kterých poznáme, jestli to závislá práce je nebo není, a potom jakési doprovodné podmínky, které musí být splněny, jestliže máme závislou práci. Jinak u nás tedy soudy, pokud už se k ním ty případy závislé práce dostanou, nebo těch zastřených pracovně právních vztahů, celkem si s tím umí poradit, potíž je spíše v tom, že těch sporů mnoho není. Právní úprava postihu těch zastřených pracovně právních vztahů, nebo u nás se proto vžilo takové označení Schwarz systém, určitě znáte tento pojem. Právní úprava si myslím, že je u nás vynikající, skutečně bez jakékoliv ironie. Máme dobrou definici závislé práce, máme velmi dobře věcně propojenou definici závislé práce a pojmu nelegální práce. Ano, v zákoně o zaměstnanosti máme pojem nelegální práce, máme uvedeno, že jakmile by byla závislá práce vykonávána mimo pracovně právní vztah, tedy smluvní strany by předstíraly, že založili vztah obchodně právní, občanskoprávní nebo jakýkoliv jiný, ačkoliv skutečným obsahem toho vztahu je výkon závislé práce, jde o nelegální práci a tomu, kdo umožní jinému výkon nelegální práce, tedy tomu falešnému, zastřenému zaměstnavateli, může být uložena pokuta až do výše 10 milionů českých korun, dokonce zákon o zaměstnanosti, byť jsou o tom jisté pochybnosti z hlediska ústavní přípustnosti a tak dále, stanoví i minimální výši té pokuty jako 250 tisíc českých korun. Čili právní úprava, možnost postihu tady je. Působnost inspektorátu práce naprosto jasná, odstračující efekt té vysoké sankce je také jasný. Jaksi dopady na praxi nemůžu říct, že nulové, ale že by byly nějak jako extrémní, to tedy říct také nemohu. Když ta úprava nabíhala k tomu 1. lednu, tak řada zaměstnavatelů se tak znejistila, byla konána řada různých odborných seminářů a takhle zaměstnavatelé se skutečně zajímali, a co se teď teda může stát, když nám přijdou na toho živnostníka, ten Schwarz systém, to nám opravdu mohou napálit 10 milionů pokuty. Dokonce byly jakési signály, že skutečně několik desítek, stovek, nevím do jakého řádu bych měl, těch živnostníků bylo převedeno do pracovního poměru, no ale žádných masových rozměrů to nenabylo, protože prostě dobře, ty kontroly fakticky prováděny příliš nejsou. Ano, ty praktické příběhy těch zaměstnavatelů, kterým byly uloženy 100 tisícové nebo milionové pokuty, prostě nejsou. Ty pokuty sice jsou ukládány, inspekce práce se pyšní tím, že kontroluje nelegální práci, ale při těch kontrolách se zaměřuje na něco úplně jiného. Oni kontrolují to, zda u zaměstnavatele je přímo na pracovišti k dispozici pracovní smlouva. To se jim dobře kontroluje, že přijdou, řeknou, máte smlouvu, nemáte smlouvu, máte smlouvu, fajn, nemáte smlouvu, nelegální práce, pokuta. Tohle se toho oni kontrolují, i když je to naprosto absurdní. Schwarz systém, zastřené pracovně právní vztahy, bohužel příliš často nekontrolují, protože by s tím bylo mnoho práce. Logicky, že vemte si to dokazování, ta možnost soudního sporu a tak dále. Prosáklo na veřejnost to, že jakási kontrola zaměřená na Schwarz systém proběhla v Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky.
kde také to zaznělo, evidentně tato praxe se ujaly u vás, kde poslaneční asistenti jsou osoby samostatně výdělečně činné. Závěr inspekce práce byl takový, že vše v pořádku. Čili zaměstnavatelé si, pokud vůbec se jim orosilo čelo z nějakých 10 milionů, tak si ho mohli v klidu setřít ten pot a říct si, když to může fungovat v poslanecké sněmovně, proč by to nemohlo fungovat u nás. Jsme úplně v pohodě. Takže žádná sebelepší právní úprava nic nezlepší. Tím neříkám, že by ta právní úprava neměla být, že bychom ji neměli pilovat. Měli bychom je dobře, že ji aspoň máme. Bohužel jako ty praktické příběhy u nás opravdu chybí. Zajímavé je, že když už se dostane kauza Schwarz systému před soud, tak to většinou není v souvislosti s kontrolní působností inspektorátu práce, ale finanční úřad. Finanční úřady kontrolují těm zaměstnavatelům či těm osobám samostatně výdělečně činným účetnictví a naráží tam na něco takového, že tady by asi nemuselo být něco v pořádku, doměřují daně a pak se to soudí. Nedávno takovýto spor, velmi zajímavý, proběhl ve vztahu k účetnictví jedné takové osoby samostatně výdělečně činné, a sice hokejistovi, který hraje za, myslím, že to byla Sparta Praha, to je celkem jedno. Podstatné bylo, že nejvyšší správní soud dospěl k závěru, že je v pořádku, že tato osoba je osoba samostatně výdělečně činná. To, že vykonává svou činnost ve vztahu nadřízenosti a podřízenosti, tuhé disciplíny, je přesně plánováno, kde má co dělat, jak to má dělat, kdy se má kam dostavit, musí poslouchat pokyny, nepracuje svým jménem, ale vykonává činnost svého klubu, jehož dres dokonce nosí na sobě, že jo. Nejvyšší správní soud dospěl k závěru, že tam nejsou naplněny všechny znaky. Ano, že tam sice je jakási nadřízenost, podřízenost, ale chybí tam ten jasný prvek osobní hospodářské závislosti, já nevím, co všechno. Takže řekli, ano, tady je v pořádku, zrušil nejvyšší správní soud rozhodnutí toho finančáku. Bylo v pořádku, že hokejista je osoba samostatně výdělečně činná. Celkové zhodnocení, jde tady skutečně o politickou vůli kontrolovat nebo nekontrolovat. Myslím si, že o nic moc jiného nejde. Právní úprava se dá napsat, dá se slušně napsat, jako nikdy nebude geniální a dokonalá, vždycky z ní budou cesty ven, vždycky budeme hledat různé momenty, kde by to mohlo být lépe, ale myslím si, že u nás se skutečně tu právní úpravu z hlediska zastřených pracovně právních vztahů podařilo napsat dobře. Teď jde prostě jenom o to nalézt politickou vůli a nalézt schopné inspektory, kteří budou kontrolovat to, co by kontrolovat skutečně měli. Protože věřím tomu, že kdyby se naopak začaly objevovat ty praktické, konkrétní případy těch zaměstnavatelů, kteří končí se statisícovými pokutami a třeba i končí podnikání, nebo prostě to má na ně tyhle ty důsledky, tak by se lavinovitě rozšířila oprávněná panika mezi těmi zaměstnavateli a velmi rychle bychom mohli být svědky toho, jak se z živnostníků stávají opět otevření zaměstnanci. Bohužel se u nás tohle to neděje. Pokud je o dohody, velmi podobná situace jako u vás. Jenom tedy pokud jde o poslední vývoj právní úpravy, tak máme tedy pořád dohodu o provedení práce a dohodu o pracovní činnosti. Změny jsme zaznamenali především u dohody o provedení práce, protože k 1. lednu tohoto roku byl rozšířen maximální rozsah práce ze 150 na 300 hodin v roce. Tedy na dohodu o pracovní činnosti zaměstnanec může pracovat až 20 hodin týdně v průměru za vyrovnávací období, které může být nejdéle jeden rok. Na dohodu o provedení práce může pracovat až 300 hodin v roce. Máme tam ustanovení, které říká, co se všechno nevztahuje na ty pracovně právní vztahy založené dohodami. Pan doktor Švec tady velmi dobře, jako velmi vyčerpávajícím způsobem hovořil o souladnosti, respektive nesouladnosti této právní úpravy s evropskými směrnicami. To též platí pro nás, opět se náš zákonodárce, nebo také se náš zákonodárce snaží tvářit, že to nejsou pracovně právní vztahy, že tam není dovolená, nejsou tam doby odpočinku, nejsou tam limity délky směny, třeba no to tam teďka zrovna dostali, ale jinak prostě dobře, řada evropských směrnic je zcela otevřeně porušována, nikomu to zřejmě nevadí. Pokud je o pojistné, tak je to tady zaznělo, čili potvrzuji, že skutečně pokud na základě dohody o provedení práce výše odměny v jednom kalendářním měsíci přesáhne částku 10 000 korun, zakládá ten vztah účast na všech typech veřejnoprávního pojištění, nemocenské, důchodové, veřejné zdravotní pojištění, odvody na státní politiku zaměstnanosti, všechno se z toho platí stejně jako v pracovním poměru. Pokud je to do 10 000, tak se platí pouze daň z příjmu. Pokud jde o dohodu o pracovní činnosti, ta je ve stejném režimu jako pracovní poměr, čili tam je to rozhodnou částkou 2,5 tisíce korun českých měsíčně. Pokud je to méně, je to zaměstnání malého rozsahu, pojistné se neplatí. Pokud je to víc, pojistné se platí, to je jasná věc. Celkový přístup k těm dohodám je velmi nejednoznačný. Je tedy dobře, že se i v rámci odborné veřejnosti u nás obdobně jako u vás,
vede diskuse o tom, jestli dohody mají být, nemají být, jestli je zrušit, nezrušit, pokud zrušit, tak čím nahradit, pokud zachovat, tak za jakých podmínek. Tato diskuse prostě se i tady objevovala, čili kdybych je měl shrnout, v zásadě se nám tady potkává takový přístup progresivní a pragmaticky konzervativní. Ti konzervativci a pragmatici především u nás říkají, jenom praxe je na dohody zvyklá, ta poptávka po dohodách tady je, podívejte se jenom, kolik je jich uzavíráno, je to evidentní, je to potřeba, ti lidé jsou na to zvyklí, nerušme něco, na co jsou ti lidé zvyklí. Něco na tom je, to je třeba připustit. Progresivní křídlo upozorňuje na to, že prostě dobře, je tady ten evidentní problém se systematičností té úpravy, se zastaralostí úpravy s těmi zjevnými problémy z hlediska souladu s právem Evropské unie. Můj osobní názor, a pokud bych je tak měl shrnout to, co tedy dneska tady zaznívalo, ta dohoda o provedení práce, kdy jde o vztah, který je uzavírán k výkonu konkrétního individuálně určeného díla, který někoho si najímám proto, aby pro mě odlektoroval seminář nebo napsal nějakou analýzu, prostě, který je to jednorázová činnost, je to jednorázové dílo. Podle mého názoru tyto vztahy nemají co dělat v pracovním právu. To je čisté občanské právo, to je smlouva o dílo. A prostě já dobře si, že se dva subjekty dohodnou na tom, že někdo pro někoho něco udělá. Nevzniká tam žádný dlouhodobý závazkový vztah. Ten vztah se vyčerpává tím, že zpracují dílo, odevzdám ho, dostanu za ně zaplaceno. To prostě není předmět působnosti pracovního práva. Pokud jde o dohodu o pracovní činnosti, tam je ta situace mnohem složitější, protože tam u nás je uzavírána těm až 20 hodinám týdně, čili to fakticky půl úvazek. Zaměstnanec se dohodnou, že zaměstnanec bude pracovat nikoli na celý úvazek, ale půl úvazek 20 hodin týdně, ovšem s tím, že tam dochází k naprosto jasnému sociálnímu dumpingu. To není možné pojmenovávat jinak, to je prostě sociální dumping. Jestliže někdo pracuje na půl úvazek, ale nemá dovolenou, nemá rovné zacházení zpravidla v oblasti odměňování a nemá prostě řadu dalších benefitů, které jsou spojeny s výkonem závislé práce v pracovním poměru, tak je to sociální dumping. Na straně druhé, samozřejmě zaměstnavatelé oprávněně volí po nějaké míře flexibility, takže tady si myslím, že je potřeba vést mnohem širší debatu vůbec o úpravě pracovně právních vztahů, o míře smluvní svobody, o možnosti sjednat si tu podobu práv a povinností tak, aby to odpovídalo smluvním stranám, třeba i za okolností, kdy připustíme, obě dvě smluvní strany nemusí mít zájem až na tak široké a vše objímající ochraně, ale to je skutečně diskuse, kdy se už dostáváme za hranice dnešní konference, museli bychom ji propojit, ale správně tímto způsobem propojovat s tou obecnou diskusí o úpravě pracovně právních vztahů. Tak, toť vše z mé strany, pokusil jsem se být maximálně stručný, pokud budete mít nějaké dotazy, velmi rád na ně odpovím, ať už teď nebo v průběhu věda. Děkuji za pozornost. Čiže Janta už naznačil, že nás čaká opět. Já se tak že pýtám, že či máte ještě nějakou otázku? Práci. Děkuji vám velmi pěkně, že jste dnes přišli, zdravili s námi to pracovné stretnutí. Doufám, že to není posledné stretnutie a šťastnice si domov. Ďakujem. Obed je v reštaurácii.